Tady nikoho nevidíme, ale to nic neznamená. Ten míří na Kopfer, takže o něj přijdeme. To je už jasné. Pojď sem. Fanny Plešoun, konečně se nám tady něco odemklo. Určitě vem jeden kanón. A určitě vem ještě dva regimenty dlouhovou síh. Já bych chtěl kušníky spíš než ty hromovládný, teda. Ty tady nemáme úplně k dispozici. Jak jsme tady s pokladama, tady máme nějaký. Fimbur to nedává mentálně. Takže ho stáhneme lehce, protože tam je k ničemu. To, co jim udělá, to nestojí za řeč. Má on nějaký, jo, tohle má vylepšený. A jako přinejmenším mu můžu dát k Thikovi nebo Gomrundovi. U Thika to bude asi bezpečnější. Thiku, co bys potřeboval? Dlouhovou sí. Máš gyrokoptéru? Nemáš gyrokoptéru. Tak, tyhle ty dvě armády by nám měly stačit tady, takže se s nimi vydáme. Mají stejný dosah? Mají stejný dosah, okej. Okay. Snad nás někde nepřepadne. Pitomá krysa. Jasně. Tady ho máme, kvíka. A věď, bouřná. Nic moc. Jo, on už vlastně nemůže přece. Kyblbnu a ty. Zkrácení doby nabíjení, ideální věc. Tak, tady nám řádí agenti, to není dobré. To není dobré. Ty jsi už moc daleko, to by tam poslat nemůžu. Co ty tady? Tady to úplně prázdný. Co tady potřebujeme? Tohle, na to nemáme teďka peníze, takže máme smolíka. A jo, to tady nechceme postavit ani. Chceme tady určitě postavit tohle. Přebytek? Potřebujeme přebytek 5. Ne, necháme si peníze teďka, protože budeme mít celkem málo peněz. Tohle armádou už se asi vydáme příští. No, nevydáme, ještě jedno kolo tam je. Tak, dáme, odklikneme kolo ještě jedno. Bude zase na dlouho. Já jsem zvědavý, co udělají ty armády, no to zase neuvidíme tady, protože nás to přesune úplně někam nahoru, aby jsme viděli, co dělá Jovi Sudernhof. Ano, co dělá? Nic. Nic nedělá. Se někam pohnuli. Nikam se pohnuli. No. Nikam se pohnuli a my uvidíme, co s nima. My budeme držet takhle, budeme chodit tady takhle po pobřeží. Budeme stínovat. A když se budou chtít vylodit na téhle straně, tak je zničíme. Ale my musíme zničit hlavně jako primárně, protože a poněvadž. Je to jeden z úkolů té kampaně a pokud ty nezničíme, tak máme smolíka. Tak, stretch z Chromé hory. Chromá hora.
agenta pošlu zpátky. I když, já nevím, jestli nemá útok na posádku, já mám pocit, že má, tak ho tam necháme, jestli má a zautočíme. Nebo těsně předtím, když budeme útočit, tak tam uděláme pár akcí. A vlastně nemůžeme dělat akci, když obléháme, pokud se nepletu. Budeme asi obléhat, jsem si ani nevšiml, jestli mají hradby, jestli jo, tak budeme obléhat. Že pokud to není bug a takhle to funguje ta kampaň, tak oni budou ty armády chaosu furt útočit na nás. Dokud my jako nevyhráme v podstatě. A na to vyhrání máme velice... Velice... Takové... Máme důvod k zášti? Jo, tohodle. A je, jdou nám na to. Ale rozdělili se. Teď je naše příležitost. Teď je naše příležitost. Negativní růst. Jejich síly se rozdělily. Jejich nabubřelost zastínila jejich úsudek. Sartorel, věčný pozorovatel. 4 kanóny, auč. To nechci bojovat. Každopádně, ale pro vás mám, pánové, jeden úkol. Co to je za... To je Aghol nebo Argol, nebo jak se jmenuje? Válečná smečka chaosu. What the hell? Počkej. No to jsou oni? Aha. Takže my musíme ještě porazit tyhle parchanty. Dobrá. Prvé se vydáme. Můžeme? Nemůžeme dělat. To je na prd. My nemůžeme dělat akce na moři. Jo. Já jsem se nikdy nevšiml, že to tady ukazuje z... Takovýhle... To jsou ty úkoly, jakoby. Okay. Problém je, že já s tím nemůžu moc bojovat jako na souši, no. Tak, tady budou potřeba organizační změny, to teďka dělat ale nebudu. Takže... Spíš... Dojedeme asi tohle. Výborně, ano, krása. Hezké. Ačkej. Spíš ještě potřebuji dělat to, co tady můžu dělat. A pak uděláme další věci. 89% šance. Úspěch. Krásné. Výborně. Ty máš všechno už. Ty jsi tak šikovný, ty máš všechno. Tak a zde se postupně přesouváme. Zášti plný vrch. No rozhodně, tady potřebujeme vybudovat obranu. A Kvík ještě verbuje. My můžeme poškodit hradby, můžeme, OK. Ale on žádné hradby nemá. A můžeme zkusit toho hrdinu. 56%. Zupa! Tak, a pojďme sem na sever. Tady nás čeká na závěr bitva. Jsme na tom časově. A přetahujeme. Přetahujeme. Celá dost. Ale to nevadí. Kdo má největší zkušenosti? Okry pekelník. Okry. Ty máš gyrokoptéru.
My zautočíme na tohle parchanta. Uvidíme, jestli to dáme automatikou nebo ručně, protože jako docela rád bych i ručně. Elisar Elfka. Elfkam? SVK, vítej. Díky za follow. Vítej, vítej. A mně stále nefungují Stream Deck. Mně nefunguje? Nefunguje Stream Deck. Každopádně, vítej a díky za follow. Tak a nevím, jestli to děláme automatikou, protože proti čtyřem pekelným kanálům se mi moc nechce bojovat. Jak jsem přiznal. Bude jako... Čtyři kanóny budou docela zlo. Čtyři kanóny budou docela velký zlo. Moc bitev tu nebylo. Moc bitev tu nebylo, pojďme si dát... Víš, já už... Ale jo, pojďme si dát. Pojďme si dát bitvu. Snad jako... Takhle, ztráty budeme mít asi větší, ale... Možná nepřijdeme o regiment. Myslím si, že bychom přišli o regimenty. Automatikou. Ale takhle možná o regiment nepřijdeme. Ale záleží, kde se nám objeví posily taky. To je taky docela důležité vidět. A máme jenom jediný kanón. Kanóny jsou dobrý na eliminaci nepřátelských druhých kanónů. Což jsem teda nevěděl jednu takovou zajímavost, že vlastně třeba na napoleonských bitvách nebo v té éře, když se bojovalo, tak vlastně v průběhu bitvy pak ty dělostřelecké jednotky nebo ty regimenty dělostřelecké ostřelovaly sebe navzájem, jo, v rámci jako nepřítele, že útočili, že neútočili furt jakoby na ty pěchotní regimenty třeba nebo prostě na nějaký jiný, ale že v určitý fázi bitvy se zaměřili na nepřátelskou artilérii a bojovali. No, stříle, takhle se navzájem jako ostřelovali. Zajímavé. Ale je fakt, že to, jako to funguje, no. Teda aspoň tady ve Warhammeru. Máme docela plán, což je... Armáda nám přijde zde. No, my je musíme nechat přijít k nám asi. Upřímně bych to viděl celkem. To je gyrobombardér. Lepší asi než drátem do voka. Kolik měl vůbec jezdců? Co jsem si nevšiml? 4 regimenty? 1, 2, 3 regimenty. Tady má jenom jeden na téhle straně. Zapať pámbu, Chaos nemá střelecké jednotky. Díky bohu za ty dary. Tak, my se nebudeme posouvat úplně takhle na kraj, protože oni nám tady přijdou do toho a bude z toho strašný bordel. Takže... Co dáme takhle? Kanony mají stejný dosah, mají stejný dostřel. Tak. Dwarf warriors! They have wronged us! It is a reckoning! It is a reckoning! Střelce dopředu. Uvidíme, co nám ještě dojde. To je taková úplně jednoduchá armáda, jenom pěchota, střelci a nějaký kanóny. Opravdu jenom takový jednoduchý. Nikdy to nebylo vytvořený na to, aby se to poradilo s něčím takový zvuk. S něčím těžším, než jsou běžný lidský třeba, nebo orčí armády, nebo obyčejný nějaký nemrtvácký armády, ale hold, jsme teď v situaci, kdy bojujeme proti chaosu. A přijde mi, že jsme sami proti chaosu.
Že jsme na to opravdu sami a nikdo nám nepomůže už. Ne, pojďte sem. Pojďme udržet trošku uzavřenější formaci. Než minule. Minule to bylo strašně roztažený. To za trpaslíky úplně není ideální. Takže teďka se zkusme více... No už se blíží. A problém je, že tyhle jednotky se stáhnou a budou hodit tu ten gyrobombarder. Vy zůstaňte tady a budete chránit. Budete chránit katapulty a děla. Au. Au. Ty jejich kanony jsou hrozný. Mimochodem... Aj, my jsme z dosahu. What the hell? Se vším jsme z dosahu? Jo. A problém, že oni můžou útočit i na tohle. Zkusme schodit bomby, já jsem za tohle ještě bomby nikdy neschazoval. Letecká bomba. Dobře. Ty kráso. Ono to je proslulá jednotka taky. Nemá to žádný cooldown ještě ani. Jo, akorát tady už se bojuje. Tak, počkat, hoši. Tady se bojuje už teda solidně. Jo, počkej, to můžeme zadat. Jo, já mám ty kušníky stále vepředu, že? Výborně. Ups. A obři do nich najeli. Výborně. Přesuňte se. Soustřeďte palbu. Ty jezdci... Jo. Jakmile nedává člověk pozor na ty jezdci, tak oni mě objedou totálně. Ne, vy běžte na ně. A vy se obraťte na ně. Vy vpřed. Vy se natočte, tady už nic nehrozí, to je v pohodě. Vy soustřeďte palbu na ně. A jo. Ne, vy si poraďte s nima, výborně, proto jsem vás tady nechal. Tak, OK. To by bylo, je to nějak rozdaný, ty rozkazy? Ne, počkej, vás jsem dal na tohle, vás můžu nechat na tohle. A vás dám na tohle. Tak, je to nějak rozdaný. Skolte ho! Ancestors, pump the
those dwarfen legs! Long beards! Yes, they! Dwarf warriors! For Grimnir! Kill Urgs! Most of the throng! By Grimnir, I order thee! Nah! Gyrobombardér velmi účinný proti mnoha nepřátelům. Oj, vítězství. Ještě zapte tohle parchanta. Oj, ou. Kolik mu zbývá? 2 HPčka. Zaptej co nejvíc, protože... bychom si má ještě museli bojovat. Kolik má munice? Ještě 10. Jop. Solidní. Ještě zničíme tenhle regiment. Čož, jsou přesný ty naši... OK. Jsou přesný ty naši střelci z kanonu. Rozhodné vítězství. To byla krásná bitva. Rozhodně menší ztráty, než bychom měli z automatiky, si myslím. Ty kanony vůbec nic neudělali. Nikdo skoro vůbec nic neudělal. Ten jejich šlechtic, protože kouzelník, sesílal fakt hnusný kouzla. Ale jinak dobrý. Ale jinak bitva v pohodě. Katapulty dělá všechno. Jako měli jsme více jak dvojnásobnou převahu, to je jasný, že to bylo jednoduchý, ale... Až na ten menší renonc s těmi zapomenutými kušníky v předních liních, kdy do nich najeli trolové. Ups. Jinak dobrý. Jinak v pohodě. Jinak to šlo. Náš hrdina, nebo okrej nic neudělal. Nebo takhle, nic neudělal. Nikoho nezabil. Ale byl tím, že bojoval pouze s tím jejich šlechticem. Takže proto. A ani toho nezabil. Tomu zasadil rozhodující úder některý jiný trpaslík. Tak teď tam ještě zbývají 2 armády, které jsou tak nějak jako lehce rozdělený. A i kdyby se spojili, tak už s tím můžeme bojovat. Proti 3 armádám je to těžší. Sice jako na bojišti můžou být jenom 2, o to nejde, ale jde o to, že po té bitvě, co se stane, že jo? Oni mají ještě čerstvou armádu a ta půjde po našich armádách, které jsou nějakým způsobem na tom nejsou dobře. Já bych to teďka ale potřeboval nějak skoordinovat, to je ten problém. Protože tam máme toho Archaona a my ho musíme zabít, nebo zranit vlastně, jo, nezabijete, zraníme. A jenže on nezůstane zraněný věčně, on zůstane zraněný jenom chviličku. Pár kol a v tom my máme možnost jak si dokončit ty ostatní věci, takže my musíme teďka tu Mlžnou horu získat. A musíme
zabít toho prince. Tohle to je neskutečný, tohle loading. Nezemřel. Hnus. Zášť byla odstraněna. Výborně. My se samozřejmě okamžitě vrátíme. Samozřejmě se okamžitě vrátíme. Kislev, poslyš. Počkejte, můj. To chci zabít já. On s tohle armádou teda... Poslyš, Kislev. Poslouchej, Německo. Tak, máme Okryho. Máme Thorgrima a máme Grombrindala. Vyrazíme s Grombrindalem a s Thor... Proč má Grombrindal tak slabý pohyb? I am the white dwarf. Aye, he will better our cause. Jo, protože tohle nesou, aha. Určitě. Určitě to tak bude. Tak, vyrazíme všichni asi, proč ne? Pojďme lac. Tak, jo, to by šlo. No, my musíme teda během, v rámci jako pár kol zničit tohodle týpka. Absolutely not. Tohodle týpka. Což mi teda připomíná, že asi tebe uděláme jinak, kamaráde. Uděláme takhle. To uděláme takhle, kamaráde. Hele! Middenland. Je to Middenland? Je to Middenland. Co kdybys? Jo. Spojenci, k čemu jsou spojenci, když s námi nespolupracují? Jedno kolo a máme další armádu hotovou. Víceméně. Kislev, poslouchej. Nechceš nějakou obranu aspoň v tom sídle? A není žádná posádka pomalu. Je hrozný, tam jenom základní nějaký branci. Dobrá, helete, to bude, no, myslel jsem, že to dneska doklepneme, ale nedoklepneme, evidentně. To ještě na deal, no ještě jeden stream si myslím minimálně, pokud se nám to podaří. My musíme tohle zničit. A tohle zabrat. A pak bychom... Jo, tady nám chybí ta možná hora. Ještě si to radši překontroluji, jestli tam náhodou něco není. Tohle máme. No a tohle nám chybí. Takže do ní dané frakce, aby se stáhly všechny své vojenské jednotky do této oblasti pustiny chaosu. Okay. Takže musíme v podstatě porazit, anebo vyhnat, ale to je lehčí porazit. To jsou ty dvě frakce, jak jsme tam na ně koukali. A Archaon, to je ten týpek. Takže tohle to... Tohle je důležitý. Na tomhle nezáleží pro splnění kampaně. Na tom vůbec nezáleží. To není důležitý. Takže nám jde hlavně o tyhle armády. Tuhle. Okay. Jo, to bude úkol do příště teda pro nás. We'll be right back.